Dobrý den, rád bych vám představil binokulární dalekohled Mide Travel View 8x25. Tento binokulární dalekohled má možnost úpravy vzdálenosti očnic, také má ochranu okuláru a uprostřed se nachází zaostřovací šroub. Tento dalekohled má parametry 8x25, neboť má 8násobné zvětšení a průměr objektivu je 25 mm. Součástí tohoto dalekohledu je také pouzdro a řemínek. Děkuji za vaši pozornost. Naschledanou.